souboji se slovenským kapitánem. A teď se hned nabízí na modré čáře a tvrdá srážka se Švarným. Tak teď Radulov dostal naloženo, ale nebylo to, že by oba hráči chtěli do toho souboje. Oni se prostě srazili, každý jel jiným směrem ve středním pásmu. Švarný si pro něj došel, došel si pro Radulova. Ta přihrávka byla dlouhá, Medvěděv ji načasoval přesně na střel, říká se tomu strom. Ta rána byla obrovská, Švarný ho viděl a šel si pro něj celou dobu. Radulov se těžko zvedal,